pořádku, je to jasné? Úkol je jasný. Lucinko, připravená? Ano. Připravená, já to půjdu trošičku pojistit. Ne. No a Martine, ty budeš odpočítávat spolu s celým náměstím. Jo. Jste připraveni všichni? Počkám natáčí. No to jsem ale neslyšel, tam se nic neozvalo. Jo, Jste babe. připraveni? Jo. Výborně. No, noži Tak, Lucinko, drž. A Lucinko, drž. všichni jsou připraveni, tak je to dobrý. Ještě poprosím, znovu opakuju pro techniku, poprosím po rozsvícení vánočního stromu, aby nám zhaslo jeviště, jenom připomínám, protože navazuje ohňostroj, takže poprosím pány osvětlovače, aby nám úplně pevně zhasli jeviště. Děkuju a jdeme na to. Dámy a pánové, vánoční, mikulášský strom olomoucký v roce 2008. Pojďme společně počítat. Jdeme na to. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 5. Jo! Není moc hezky, ale nevadí. Natáčí? Tak jede. Ale to skončil.